co si budeme říkat, zatím je command injection trochu nudá, tak to pojďme trošku, trošku rozjet. To znamená, tady máte security level nastavený na low. Jsem opět v command execution, podívám se, vidím se security level je low, tak teď pojďte na DVVA security a dáme si tady medium. Dáme submit. Jo? Vidíte, že security level se vám nastavil na medium. OK, super. Takže pojďme a teď všechno děláme s tím, že security level je medium. Takže já si dám zase třeba hackní budoucnost a dám si ls. Dám submit. Víte, že zase chvilku to trvá. Uvidíme, vidíte, že, že načítá. A uvidíme, co z něj, co z něj vypadne. Ne, nevypadlo nic. Tak si možná říkáte, dobře, tak možná tím, že je to médium, tak tam mají chybu a prostě se to rozbilo. No tak zkusím jenom hackní budoucnost CZ. No tak zkusím. No a uala, voilà. Ono to, ono to právě funguje. Takže jak to, že mi to nešlo předtím, s tím Injection s tím LS, které jsem tam zadal. No, pojďme se na to podívat. tadyhle máte možnost view source. To znamená, že se vám ukáže zdrojový kód. Kliknete a on se vám skutečně ukáže zdrojový kód. To by nečekali. Je napsaný v PHP. Ale i když PHP nerozumíte, tak to nevadí, pojďme si to trošku zkusit rozklíčovat, o čem že to, že to je. Pokud jste někdy v životě viděli nějaký programací jazyk, tak to rozklíčujeme velice rychle, jinak uh, uvidíte, že to není jako opravdu nic složitýho. Takže, o co jde? Tady vlastně je nějaká podmínka, to znamená, že tohleto, to je asi úplně celý, jestli se dobře <laughs> koukám na závorky, takže tohleto celý se spustí, když je splněná ta podmínka. Jinak řečeno, když je odeslaný formulář, protože to submit, jo, si představte, že to je tohleto sami kliknu na to submit, odešlou se prostě nějaký data a tadyhle, pokud prostě došlo k submitu, hele, tak tohleto začne spouštět. OK. On si tadyhle potom načte, tohleto si představte, že je vlastně to, co je stadio. takže si představte hackni budoucnost.cz středník LS například. To on si vezme a uloží si to tady do proměné target, to je jako krabice, kam prostě můžete ukládat věci. To je celý. Prostě tam uloží to, co je v tom, v tom inputu, to je v tomhle v tom políčku. OK? No a teďko, ale si činěte, co je tady. Tady je nějaký substitution. I když jsme netušili, jo, já to ještě zkusím zvětšit, i když jsme netušili, co to je, tak jestli, víte, tak substitution znamená nahrazení. To znamená, on tady jakoby vlastně říká, hele, pokud jsou tam tyhle ty dva znaky, nahrať to za prázdno. Pokud je vám ten středník, nahradit to za prázdno. No a jak vypadal ten náš komand? Náš komand vypadal hekně budoucnost.cz středník ls, nebo mezera ls, to už jedno. A on prostě vzal ten středník, no a nahradilo ho prázdným stringem. To znamená, že vlastně ve skutečnosti on místo no, tady toho, on vlastně proved tohle. No a on tomu nerozumí, že jo? Tohle to není příkaz. Jo? To znamená, to není nic, co by ten systém znal. Když tohle to zkusíte spustit tady, tak vám to taky e, vyhodí. No, museli jsme teda dát ping, jasně. Ping, hekni budoucnost, hekni budoucnost CZ a dáte LS. Jo, tak zase chyba, jo, nic se prostě nespustí se to. No a to je přesně ono. To znamená, oni se tímhletím tím vlastně uchránili před tím, aby mohl být vlastně proveden ten Command Injection, jo. Tak. Dobrý, jestli ještě najdu ten. Takže vidíte, co oni tady filtrujou. <laughs> Takže <laughs> oni to vezmou, profiltrujou to a tady, nebo takhle, tohleto Substitution jenom říká, co za co se má nahradit a potom tady se děje to klíčový, jo. To znamená, oni vezmou ten Target, jo, tady to Substitution a replacenou to, jo, jakoby nahradí to. No a tady nám vznikne ten očištěný Target, to znamená ten Target, který už má tohleto, vyměněný vlastně za tohleto a teprve na ten target se potom, potom, bude tím pingem spouštět, to je celý. Ano? Takže tady vidíte, jak se vlastně proti tomu můžete chránit, potřebujete prostě vyfiltrovat určité znaky. Možná teď nastává otázka, proč tady ještě filtruji jako tohleto, jako k čemu, k čemu tohleto je, tak nestačí vyfiltrovat jenom středník, no, ještě se filtruje tohle, ale k tomu, nebo na to se podíváme v následujícím videu.